Vážení a milí hosté, dámy a pánové, dovolte mi, abych zahájila druhý ročník Mezinárodní vědecké konference s názvem Rodina v druhém decéniu 21. století. Tento ročník se zaměřil na problematiku rodiny, vzdělávání dětí, žáků a studentů se speciálními vzdělávacími potřebami a péči o seniory v rodině. Celá akce se konala v prostorách Domu pro seniory Malešice, kam 4. prosince 2012 dorazili odborníci tuzemští i zahraniční. Prostory Domova pro seniory tematicky doplňovaly průběh konference. A proč bylo zvoleno právě toto prostředí? Chtěli jsme, aby i účastníci a nebo vlastně obyvatelé tohoto domova mohli přijít na konferenci, podívat se na některé příspěvky, pohovořit s akademiky, kteří se zde zúčastňují té konference, abychom mohli tak propojit to rezidenční zařízení a akademickou půdu. Děláme zde různé odborné aktivity, různé akce, semináře, mikrosemináře. Měli jsme tady třeba velmi zajímavý seminář, který byl zaměřen právě na oblast péče o seniory a v podstatě je to v uvozovkách takové klinické zařízení naší univerzity. V rámci zahájení se představil sbor z Domova pro seniory Liblín se svým tanečním vystoupením. Univerzita Jana Amose Komenského Praha, která konferenci zastřešovala, je s Domovem pro seniory Malešice v dlouhodobé spolupráci. Spolupráce vznikla aktivně od roku 2010, kdy v Domově seniorů vzniklo Centrum odborných praxí a stáží. Tím naším zájmem bylo, aby studenti viděli i jednotlivá pracoviště, to znamená jak oddělení ošetřovatelské, tak oddělení sociální, tak oddělení aktivizační. Na tom oddělení ošetřovatelském, přestože se přímo nepodílí na pomoci s klientem, tak mohou sledovat od rána do pozdních odpoledních hodin, jak se s klientem pracuje a ten přínos pro ně myslím, že je do budoucna obrovský. V průběhu konference se řešila taková témata jako například rodina v kontextu sociální pedagogiky. Rodina znamená takové životní útočiště. Když je člověk unavený, když je mu smutno, když se mu nedáří, když má moc velkou radost, tak ta rodina je místo, kde to komunikuje. Nebo tématika seniorů. Té péče o ty seniory tak je nejdůležitější, jaký mají ti lidé, kteří se s nimi dostávají do kontaktu, kteří o ně pečují, jaký k ním mají vztah. Vůbec, čeho se nejvíc bojí, nebo co je největší problém pro seniory, je osamělost. A pro toho člověka je důležité, aby pokud možno co nejdéle a co nejvíce byl účasten života. A jaké jsou další vize do budoucnosti? Chceme se také ve větší míře, větším rozsahu zapojit do řešení různých grantů a vědeckých projektů.